A tady úplně cítíte, jak vás to možná... To cítím za vás úplně. Jo, polevila. Tak se teď cítíš určitě. Trošku, když to přijde. Jsem Marie Magdaléna. Tvoje žena. Jsem Marie Magdaléna, tvoje žena. Matka tvých dětí. Matka. A matka tvých dětí. No. A matka tvých dětí. A matka tvých dětí. A matka tvých dětí. A matka tvých dětí. Díky tomu, že jsme ještě tolik postavili, že komu hráblo. Co říkám? Ale on se odblokovává smíchem, to je dobrý. Jo, to je jasný, hráblo mi. Hráblo mi. Já ti to říkala, ty. Hráblo mi. Sorry, hráblo mi. Hráblo mi. Hráblo mi. To jsi mi hrál. Hráblo mi. To je úplně
mě vidí. Všichni to na mě vidí. Všichni to na mě vidí. Všichni to Tebe to i slyší. Všichni to na mě Vidí i slyší. Všichni to na mě slyší a vidí, jo. Bože, teď jsem se strapnila, když jsem to řekla. A všichni se mi smějou. Všichni se mi smějou, jo? Všichni se mi smějou. To já se mi dívám. Proč tam celý týden? Všichni se mi smějou. Všichni se mi smějou. Všichni se mi smějou. Hele, tak to nejsi na žádný kurz. Všichni se mi smějou. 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 Všichni se mi smějou, všichni se mi smějou. A já proč toho třeba nebrečím, proč se mu toho tak strašně směju? Když se odblokováváš smíchem, jo? Aha, super, konečně smích. Narozeniny jsou v roce jednou, na zdraví se skleničky k nebi zvednou. Jupi!